sind da ja Basti, Jua, Ament, Ment, Ayuva, Atomu, Smetali, Jdeme na vaši banku. Na teda, teda, teda Hoščaveč. Malua. Malua, daj si můj, můj mikinu, si chcete tuhle mikinu, tak si chcete, nemí, stáče, melče. Píš na fyzi, píš na mém, jak se to říká? Píš mém shopu, tam najdu ty Lukáškovi věci, rodinné ramky, trička, i mikinky. Jo, i tady to trojku hezký nádherný, to jsem si dneska vzala s vámi, bylo to tak? Tak a to budem natáčet už. Co se dává kusí? Já. Tak zadávejme jim to. To se na mě. Jo, na stvanu. Vypadám. Jsem tu dal na první pokus. Yeah.
bere. Stop! Stop, neskákejte! Neskákám! Kopá se do bod, kopá se do bod. Ne! Rovnávaj se. Tak já nehlaju se, jak já budu. Ne, tak můžeš jít. Tak! Tři, dva, jedna, končit. Tak doufám, že se vám video líbilo. U dalšího videa. Čau.